Takže čísli já vás vítám u prvního let's playe, teda, prostě ze hry Mirror's Edge a bude to celý dohraný, takže máme si novou hru. Já doufám, že mě dobře slyšet, teda vážně dobře. Takže jako moc vlogy jako nebudou, jako budou spíš, protože tak mně se rozbil mobil, takže proto nebudou vlogy, ale to snad vám nevadí. Budu točit Mirror's Edge, potom ještě nějaký hry, CSGO a tak dále. Takže to vám čekat, než to skončí. Bych vám měl potom zapnout ty zvuky, že jo. No, to až skončí tady ta ukázka. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become Podle mě tady tu hru zná každé, tak docela, ne stará, ale starší hra určitě. keeps us alive. Kdo by tuhle hru neznal, tak je to parkour, freerun hra. Ano, zapnete zvuky. Ježiš, no tak, tady? Jo. Já vás to prostě naučit tady to. No, takže běžíme. Nevím, jak vám bude to trvat tak. Tenhle prostě let's play skončí po jedné misi. Nevím, co mám říkat. Jo, hraju to na plný detaily, nenaberej hide, co mě to říká, takže mám hide. Teď budu na to ukázat, jestli chcete. No, to tady ukážu, abych ho nekecal. To je hide. Tuhle hru jsem jednou dohrál. Tam jsou trochu menší lagy, protože natáčím, ale ještě na mě zavku. A je takový. Mě ta hra moc neřve. Bylo hodně špatný. Bylo mě převěřitávala hra. By to mělo být asi lepší. Ty začátky si určitě budu pamatovat, ale potom už asi ne. Tohle bylo tohle bylo odtrénink. Ježiš, to vůbec nevím, co jako stalo. Vidíte, že ta grafika taková, protože je to docela stará hra, ta grafika je dobrá. Se těším na Edge, na Catalyst. Takže Catalyst bude dobrý. Je tak easy. Takže tady, položím si.
Teda, vážím se. Zajímavé. Já doufám, že všechno natáčí správně. Jestli ne, tak bych se jako naštval. Měl bych tady zhruba. Jako ten trénink natočí video, tak si pustíte. Ještě si mě to další. Opla. Takže teď si dáme rozcvičku. Dvou. Zajímavá pauza. Pardon, to vidíte docela blbě. Takhle. To se vám to buď bavilo, nebo jo, dobrý. Takže. No, to se mi zdá, že jsem nějaký zelený. To je docela pomalý. Jsem si nějaká otrávená, ta otrávená. No, leře jsem ho, takže. Pravdu, že by jsem byl na tréninku, kdo viděl znovu. To by nedávalo vůbec smysl. Takže vlogy jako omlouvám se, že vlogy nebudou, protože já nemůžu zatím jsem rekord. A prostě není display, no. A teď mi tam nejde dát kabel, takže proto, no. Teďko nebudou vlogy, ale jenom hry. Nebo co to je? Táce. Až o tamtud jsme tam. Okay. Co to sakra bylo za bug? Běžíme. To ještě easy potom. No, ta hra je celá easy. Až na dvě části ve hře, na konci je taková těžká část a potom ještě jedna těžká část a ta je taková lehčí než ten konec. Já jsem ale retard. Já jsem to nevěděl, ty piče. No tohle možný není. Teď už musím skočit jako díky bohu.
O kameru je pozorám. To jsem barva. To bylo to. Co to je za lidi? Takhle ta hra ne. Jestli se ta hra uložila na tom nekonce. Bude tím, že natáčím. Lago. Ježiš, to je hrůza ty lagy. Ježiši. Počkej. Jaj, kdyby mě ještě zabijou. Tak to zase jako mě nemůžou zabít. No, smyslný. Možná budu točit CSGO, záleží na vás. O, holubý čusák. Co se mohl nevidět. Ježiši. OK. Já jsem amatér. OK. A nikdy neberu zbraně, já vždycky takhle zabiju. Počkej, zbraně. Ježiši, zabije mě. Jdem dál. Podržet se takhle lavačkou, tak bych spal. Takovou svahu dostaneme. Jo, to bude epická část. Oh yeah! Co? Můdy, nedob. To chci taky jde. To se držet jednou rukou. Jump! To mě tam něco měkkýho. Určitě tam něco měkkýho, ale zase tak měkkýho, že bychom to přežili celé tyhle vejšky. Já jsem říkal pomyslně, že no. To je to. Tak je to končím za chvíli. Takže to. Just get on concentration. Almost there. Trošku mám. Abych to teď měl ukončit, asi bych to kolik minut už nahráváme? 14 minut, OK. Si nahráváme tě pár 14 minut, teda 15 minut. Já to teď tím pádem končím a zatím
čus a já nebudu točit další díl, takže zatím čus.